Tohle je Trospy. Trospy se založil server, který skončí za 24 hodin. Já se za tohle tu dobu pokusím ovládnout. Sám bych to ale nezvládl, takže jsem se připojil ke skupině několika youtuberů, kteří mě v tom pomůžou. Naším cílem byla tahle stavěž, kam jsme se hnedka po otevření serveru vypravili. Jo, ne, já to bych. Jdeme, hoši, tady, tady, všichni. Já jdu za turbem. Okay, uděláme si základní věci až pak. Všichni za jich seranem. Yes. Tak máme přesně on tady to mega cool tohle. A seker yes. Chytěte, kraftitě. Přesně, se i z listy, to můžeme dostat jabko, když tak. Jo, jo. No, šup, teďka ti padlo. Kámo, jinou mafii tady máme. Má někdo krompáč? Či krompáč, crafting? Vypadalo to, že naše cesta bude klidná, protože jsme krom mobu vlastně nikoho nepotkali. Takhle to teda bylo aspoň do chvíle, než se k nám připojil Trospy. Ok, tak se tak dívám, že tady máte takovou mafii. Ten nám zadal dvojtej obskok. Pokud se nám to povede, dostaneme diamanty. Pokud ne, někdo umře. No a z nějakého důvodu jsem ten obskok měl jít skočit já. Tím pádem je asi celkem jasný, že jsem to totálně post. Tím pádem jsme přišli o dva členy výpravy, ale naštěstí nás to nějak extra nespomalilo. Takže jsme se nalodili a putovali přes oceán do naší cílové destinace. Jo, už to vidím, už to vidím, už to vidím. Jenže když jsme tam dorazili, zjistili jsme, že je to tam pěkně trapný. Nejenže tam nebyl absolutně žádný loot, ale nebyly tam ani zvířata, které by se mohly sníst, takže jsme se celkem hladaví vypravili těžit. Docela dlouhou dobu jsem během těžení nic zajímavého nenacházel. Jenže potom jsem našel tohle. Protože jsem se během těžení docela slušně nahytoval, vracel jsem se domů v neúplně dobrém stavu. Jenomže než jsem se stihl aspoň doregenerovat, přišlo tohle. Vydrž. Vůbec nevím, kde seš. Hej, to jistá si vy, co? Ten gangster párek tady. To člověčku! No, to zabij. Já tu nemám respawn. Je altka. Jednoho. Je to pozor. Ještě, já jsem to mohl. Nebo říkat, jo. Já jsem na spawně, vole. Pomoz, pomoz, turbo, k tomu spawneru, udělej. Kde seš? Jo! A ještě druhej, ještě druhej, ještě druhej. Našli ho někam parádu tady. Má někdo šipí, já jim jenom obstrovovat. To budem mít. My máme spawner. Spawner máme. Co to bylo? Útok jsme úspěšně odvrátili a až na to, že nám tam furt někdo jezdil, se nic moc zajímavého nedělo. Takže jsme vyrazili zpátky pod zem s cílem získat enchanting table. Během toho jsme našli Deep Dark, kterýmu jsme se radši rozhodli vyhnout a začali se vracet zpátky do basky. Bohužel, když jsme se vrátili domů, čekala tam na nás docela nezvaná návštěva. Jelikož to vypadalo, že jsem zůstal jako jediný naživu, tak jsem se rozhodl, že tady nebudu opravdu nic pokoušet a otočil jsem to. Na mém útěku jsem se úspěšně vyhnul jednomu týmu a zamířil směrem do vězení. Tam jsem se buchví jak dlouho plížil, aby mě náhodou někdo neviděl, aby se asi tak po půl hodině ukázalo, že tam nikdo nebyl. Tady se už ale aspoň dal najít něco aspoň trochu užitečného, takže jsem to pobral a vypravil se těžit. Asi nikdy jsem to na nových verzích nenašel tolik jako teďka, takže jsem si celkem rychle obstral docela slušnou výbavu. Můj tým se mezi tím začal scházet, takže jsem se za nima vypravil. Já jsem šel tu vesnici tam nějaký týpek podal. Jak je to hezčí, tak to potkal jsem malou skupinku hráčů, kteří ale měli něco, co se mi docela líbilo. Rozhodl jsem se s nimi udělat takovou menší dohodu. Sice nevím, jestli s tím souhlasili, ale ty vytrhlavy jsem jim vzal, nechali bejt a šel pryč. Netrvalo dlouho a dostal jsem se zpátky ke svýmu týmu. Až to, že se tam kromě něj začaly objevovat ještě různý další individua, se kterými jsem se dal do fajtu. To je ten gangsta, to je on. Jaj. Díky, zvládneš je zabít? No je tady jeden. Po chvíli se tam ale těch individuí s dobrýma věcmi začalo objevovat nějak víc a vzhledem k tomu, že v ten moment jsem byl asi jediný s dobrýma věcmi z našeho týmu, tak jsme začali stoupat vejš na tu horu. Když už ale situace nevypadala moc dobře, zachoval jsem se opět jako hrdina. A to tak, že jsem zdrhnul. Díky enderperle, kterou jsem z toho kopce zahodil, se mi povedlo dost se vzdálit, takže jsem skočil z útesu, nasedl na loďku a frčel pryč. Rozhodl jsem se, že než budeme opět bojovat s tímhle týmem, který nám tady zatápil už nějakou dobu, tak spíš zkusím v úplně jiný části mapy najít nějaký slabší tým, který bych mohl zabít a okrást. Až na to, že žádný takovýhle tým jsem nenašel, takže jsem se docela naštval, zakopal se pod zem a rozhodl se své štěstí zkusit v nedru. Jo, tak já jsem úplně blbej. Tuhle dobu už bylo celkem znát, že v nedru už asi nejspíš někdo byl. Nevím, jestli to úplně nazvat štěstím nebo něčí blbostí, ale povedlo se mi tam najít jedny várty. Měl jsem ale celkem strach, že by mě tam přišel někdo bedbombnout, takže jsem to tam pro tentokrát zabalil a šel zpátky. Než jsem se ale stihl vrátit k nějaký činnosti, začala porada. Tam se vlastně pořádně nic nestalo. A ve finále asi nejzajímavější věc byla, když jsem před spawnem našel místo, kde se mohl z nějakého důvodu zabíjet a zabil tam nějakého chudáka. V tenhle moment už ale bylo celkem pozdě, takže jsem se to rozhodl zabalit a šel spát.
Když jsem se další den napil, dozvěděl jsem se, že máme novou bejsku, takže jsem se tam šel podívat. Co tady bylo hodně užitečné, tak byly tyhle černé bloky. Ty se totiž ukázaly jako dost dobrý zdroj XP, takže jsem využil těch spousty kníček, který jsem měl, a začalo enchantování ve velkým. Potom jsem taky udělal nějaký poušny a v tenhle moment už jsem byl docela slušně vybavený na nějaký zabíjení. Takže jsem šel do nedru a dal se hnedka do toho. Kdo to poskal? Jako všichni zabíjám. A já pro český. A už si jako... Kámo, mě tady magma cubeové schodili do lávy. Pak jsem se ale na něco vzpomněl. Během předešlého působení v nedru jsem zahlíd několik lidí, takže jsem se do těch míst, kde jsem je viděl, šel podívat. A konkrétně tohle jsem tam našel. Dobrý, ocitl jsem se v něčí bejsce. Možná jsem někomu ukrat chludy, já? V tenhle moment jsem dostal docela strach. Jelikož to vypadalo, že tenhle tým není úplně pozadu, tak jsem se bál, že by tam na mě někdo vylez a zabil mě. Na povrchu jsem to ale trochu přehodnotil a tak jsem se tam vrátil. Potom, co jsem je vyvražil, můj inventář začal vypadat docela zajímavě. Takže jsem nechtěl o nic přijít a začal se s tím vracet domů. Protože naše věci v tenhle moment už byly docela slušný, začali jsme trošku zlobit. Tak ještě, jdem na ně. Já zabil. Jdem na ně. Vypalte jim to, zapalte jim to. Ještě jsme jít dole postele. Takže jsme udělali menší lumpárnu. Pokud si teďka připadáte jako Kraglin, to není správný, tak můžete být v klidu, protože se nám to zanadlouho vrátilo. Dozvěděli jsme se totiž, že ten tým, se kterým jsme předtím bojovali, se dozvěděl, kde máme bejsku. A taky jsme se dozvěděli, že míří k nám. Nebo toto se odpojí, nejde, toto se odpojí. O, škoda, kudy, jak je tady. Už je tady. Ne? Už je tady, dobré, první tady. Tady. Magetsy. Vržík, za tebou, první palice. Zora. Magetsy. Nemám nic. Ahoj, všichni do mě, pomoc! No, já nemám nic, kámo, ať je... Musím ode mě, pomoc! Já ho zabiju. Já ti pomoc, do něho, zjď ty. Oni jdu za mě, oni jdu za mě, tak já jsem mrtvý. Já nemám ani bodky, já nemám ani nic! Já mám jdu po vás, jdu po vás. Tady tíka jdu hýluje. Tak jo, tak nechce chtít toho zase. Jde se. Jsem hnedka, účeste. Je po nechal, yellow, pojď. Jdem. Situace nevypadala zrovna růžově, jenomže potom se mě naskytla cesta ven, kterou jsem se rozhodl využít. Takže jsem vzal ty nejpodstatnější věci z naší basecase, zamířil k netherportálu a zmizel. Vzpomněl jsem si na tu bejsku těch týpků, který jsem zabil, a rozhodl se, že bych to mohl použít jako mé dočasné útočiště. Bylo by celkem vtipný, kdyby se vrátili zpátky do té bejsky a čekali tam na mě, co? A ty věci určitě si... Já nevím, já jsem šel s Rizrikom a no my jsme zabili Bruntika. No a hej, ale já jsem prostě šel na něho s Rizrikom, obidva jsme mu dali kritika damage a on nič, jak mu se prostě healoval. No. Já jsem ještě vlezl na nějaký pasti, ale nic jim to nepomohlo, jako chudáci. Nech nás prošavetí listík. Nice, vidím góry. Jsem doma. Potom, co jsme se nějak tak sesbírali, jsem se zase rozhodl zabít co nejvíc lidí. Takže jsem vyrazil na průzkum mapy. Zdravím pán. Ne, sekl ses. Vítej. Chtěl jsem zkusit to, co předtím vyšlo, a to najít nějaký portál v nedru, no ale ani tentokrát to k ničemu nevedlo. Nakonec se ale ukázalo, že jsem nebyl jediný, komu tady to přišlo divný. Taky mě zajímalo, kde všichni jsou na to, že je tady 80 lidí a moji v prdeli. Potom přišla taková nepříjemná událost. Přestože jsem údajně vyhrál nejoblíbenějšího hráče serveru, mě zabil nějaký výbuch. Pane bože. OK.
Naštěstí mi byla dána možnost vzít si věci zpátky. Když tohle to byla docela dobrá příležitost nabrat si hrozně OP věci, řekl jsem si, že budu fairway a vzal jsem si akorát toho, co jsem fakt přišel. No a abych si byl fakt jistý, že se mi věci vrátili, zabil jsem pár lidí na spawnu. Au! Potom jsem se zase vrátil k hledání lidí, jenomže tentokrát se konečně zadařilo. Dáru ještě vyčistit spawn. Napíš do skupiny, kde tak jsou radky všetkých tý base, nech se tam mají patrky, tak čekně. A to byl jeden. No, jen to, jen to vyfojte. Jo, jo. A dobré, dobré. Tady je celý tým jak svině, obrovský. Cool to. Dobře, to bylo cool. Support. Počkej, není nic. Snap tvar to není nikdy. Tak kde se potkáme? Jo, tady, tam je, dynu už tady, bez věcí, nemá enchanty. Mám diamanty, než potom. Ještě jen tak. Čiže jsem to. Děkuji. Ne! Ne! Nějaký Roman, ale to může jít taky. Proč tady zase ten? To, co? To tvoje, já jsou tady. Jenom se nepotřebuji. To je ten jeden diamant, to mají na druhé straně. Ale přes to. Aha, toto tam běží na druhé straně. Já jsem bacha, rozjeďte tam vodu, když skoče. No prdele, já jsem spal někam dolů. No tak já jsem spal, no. Samozřejmě cesta zpátky byla okořeněna o několik parádních situací, ale nakonec se to povedlo. Sobotky? Ty jsi to měl nějak moc, jo. Má někdo power trojkolu? Tohle dobou už se server pomalu chýlil ke konci. Dobít hrad a tím vyhrát finální event spočíval v následující věci. Vykopat vlajku, která byla úplně na vrchu. Zozadu. Já jsem vevnitř, někoho nevím jak vy. Teda pod tým to, ne? Jo, hele, on je tam. Já jsem tam, že jo, musím za váma. Čau, jde z Riku, čau, už jsem vás našel. Jo. Hele, jdeme se vystavit, po. Já jsem nahoře, jsem koukou. To je rile. Vogo. Já nejde ani stavit, what the fuck. To je ono. A jde třeba voda? To je rile. Nejde. Jsem ve věži nahoře. Ne, tak já jsem mrtvej, no. Já jsem mrtvej. Já nemám kam zdrhnout. Jdu zpátky jedině. Dobrý. Aha. To vyznění. Zabil jsem ho, se. Jelo, jestli. Já mám vykalo pět věci. Zabil. Jo, dobrý, jsem se dělal. Jsem se dělal. Já jsem dělal. Bomba stučka. Bomba. Spavnic. Jde ma zapadat. Pojďte, pítni se to. Hoši, budem hlídat teďka vchod. Ještě. Ty moc lidí. A teď kde stavěru, ty vole. Je strašný zmatek. Zabij je streng, já jsem mám pocit, jak dostat. Máš možná, jo, možná zdrhnu. Ty můžeš jít do ty přední věže. Streng, pozor, streng. Uvnitř budovy. Ty vogo, odpadlo to. Co to je za verkl tohle? Jo, dobrý. To je trspět, ty vogo. To je konec, přátelé. SMDC. Koukáme SMDC. Ty zabijte na jetej, vole, já jsem mrtvej. A bylo hotovo. S věcma, který mi někdo dal, nebo který jsem někde našel, jsem se ještě pokoušel dostat nahoru, ale celkem neúspěšně. Až na to, že se Rizrikovi nějak povedlo dostat nahoru a předělat aspoň část té vlajky. Takže jsme to vlastně částečně vyhráli. Takže myslím si, že mnozí z vás poznávajte na server. Jo, je to Trust SMP a teďka bude na 24 hodin otevřený pro vás. V průběhu těch 24 hodin celka přijou různí hosté, nejspíš bude Jakary, Hestring a další. A abyste měli možnost se tady zahrát, tak se připojte na Discord, který je v popisku a my vás možná vybereme.